Ahoj, já jsem Počmaraná čtenářka a vítám vás u 5. vlogmasového videa. Tentokrát se bude jednat jako tradičně o dopis Ježíškovi. A u nás v rodině to funguje tak, že každý rok mamka chce vědět, co mi má koupit k Vánocům, takže já jí každý rok sepíšu seznam knížek, který se zrovna chystám si kupovat, nebo prostě někdy do budoucna bych si je určitě chtěla koupit. A pošlu jí tenhle ten seznam, většinou je to kolem 10 knížek, letos je to 9. A ona si z toho vybere, co mi koupí, plus k tomu přihodí třeba něco, co jí samotnou napadlo. A tím pádem mám potom pod stromečkem překvapení, ale zároveň dostanu i věci, co chci. Takže vám tady představím těch 9 knížek, o kterých jsem si letos napsala, takže tady mám notebook, abych viděla každou tu knížku. A řeknu vám zhruba, o čem je, proč si ji přeju a tak podobně. Takže první, o kterou jsem si napsala, je Poslední lež od Riley Sager. Od Rileyho jsem četla Zamkni poslední dveře a ta se mi hrozně moc líbila. Je to thriller, je to velice dobře napsaný, hodně překvapivý, vážně jsem netušila, co se tam celou dobu děje, takže když jsem potom zjistila, díky zadní obálce té knížky, že už u nás vyšly další 2 knížky od toho autora, tak jsem se rozhodla, že aspoň jednu si na ten seznam rozhodně musím připsat. Takže Poslední lež, upřímně neskoumala jsem radši moc tu anotaci, o čem to je. Vím, že je to o skupině kamarádek, který hrajou 2 pravdy a 1 lež a potom se to nějak asi zvrtne nebo se tam něco děje. Já nevím, já to nechci vědět, nechci zkoumat anotaci, protože kolikrát anotace u thrillerů prozradí víc, než by bylo nezbytně nutné a potom vám můžou trošku zkazit čtení té knížky. Takže já radši nechci moc vědět, co se tam děje, ale je to od autora, od kterého už jsem něco četla, líbilo se mi to, takže myslím si, že je to docela sázka na jistotu. Tak, další tady mám Za zavřenými dveřmi od B.A. Paris. A tohle je další thriller. A je to v podstatě klasická hra na to, že něco, co se zdá zvenku jako skvělý vztah nebo prostě skvělá rodinná situace, tak za zavřenými dveřmi skrývá určitě nějaká tajemství a podobně. Takže tady v té knížce máme prý na první pohled dokonalý pár, který je skvělý, úžasný, dokonalý, až na to, že si potom lidi můžou začít všímat toho, že ta manželka nikdy nikam nejde bez manžela a že, jak tady píšou, jejich ložnice má zamřížované okno. Takže myslím si, že se tam skrývá něco hodně temného a že by to mohlo být hodně zajímavý. A nevím, kdo to nedávno doporučoval, ale prý jako se od toho nemohli odtrhnout, takže si myslím, že to stojí za vyzkoušení. Tak. Další, tady mám takovou náhodnou věc, kterou si nejsem ani jistá, jestli vůbec chci, aby mi mamka koupila, pokud se pro ní rozhodne, ale na druhou stranu jsem na ní pořád zvědavá. Jsou to Žítkovské bohyně od Kateřiny Tučkové. Před pár lety, kdy tahle knížka vyšla, 2012, takže před 8 lety, prostě když to byla novinka, tak tahle knížka byla všude opěvovaná, všichni z ní byli úplně paf. Já jsem si přečetla tu anotaci a upřímně si nejsem jistá, že se mi ta knížka bude líbit, ale na druhou stranu si říkám, že když se tolika lidem tak moc líbila, tak by se mi mohla líbit? Možná? Teoreticky? Já vám opět nedokážu převyprávět, o čem tahle knížka je, protože pokaždé, když si přečtu tu anotaci, tak jsem z toho víc a víc zmatená a pořád nevím, co se tam sakra bude dít. Ale myslím si, že Žítkovský bohyně, buď jste o nich slyšeli, nebo jste je sami četli, takže se jima nemusíme nějak víc zabývat tady, ale prostě mě to pořád láká. Na druhou stranu si říkám, že úplně jako nevím, jestli se mi za to chce dávat ty peníze. Takže pokud bych jí dostala jako dárek, asi to bude ideální situace. Tak, dál tady mám Temnotu od Kirsten White. A tohle je, já ani nevím, jestli je to fantasy, nebo jestli je to jenom historický YA, protože z toho, co tady píšou, tam není zmíněný nic magického, ale zároveň je to zařazený v žánru fantasy, takže jako fakt netuším. Každopádně je to o princezně, která byla vyhoštěná a skončila na osmanských dvorech
A ona je vlastně používaná jenom prostě pro tu svoji hodnotu toho, že je princezna. A jí se to samozřejmě nelíbí, takže se po tajmu učí bojovat, trénuje prostě, aby dokázala bojovat sama za sebe. A potom se potká s jedním ze synů samotného sultána a vše se rázem zkomplikuje. Takže podle mě to zní jako historická romantika, ale je to zařazený ve fantazii. Já upřímně z té anotace netuším, co je tam sakra jako fantastickýho. Ale trošku se toho bojím, protože fantazy většinou u mě neskončí úplně dobře, obzvlášť YA fantazy. Ale říkám si, že tohle snad nebude tak jako na to fantazy zatížený, pokud tam vůbec něco takového bude, protože prostě to tady nikde nezmiňujou, že jo? Takže budeme doufat. Tak, potom je tady Kudy ke hvězdám od Jen Bennett. Tohle je letošní novinka a já jako jsem o ní vůbec nic neslyšela, nikoho jsem neslyšela o té knižce mluvit. A přijde mi to jako trošku škoda, protože hodnocení má vysoký. A každopádně je to o dvou lidech, kteří spolu chodili, potom se rozešli a potom v rámci nějakého výletu s kamarády na kempování skončí sami uprostřed divočiny a musí se samozřejmě dostat zpátky do civilizace a zároveň spolu musí trávit čas, ačkoliv už tohle s tou dobou se nemají moc rádi, takže to působí jako taková trošku survival romantika, což by mohlo být zajímavý. Nevím, zní to dobře. Každopádně doufám, že to nebude zase moc dramatický, nebo prostě jako moc boj o život, že to prostě jenom se budou procházet lesama a budou si vyříkávat starý spory a tak podobně. Tak, Ve stínu hvozdu od Naomi Novik je další knížka, kterou mám na seznamu a tohle je zase jedna z těch, nad kterou jsem hodně váhala, protože zase je to YA fantasy. Ale Naomi Novik je tak chválená a tak prostě opivovaná, obzvlášť v zahraničí, že si říkám, že by za to prostě mohla stát. Tahle ta knížka je o tom, že vlastně lidé kolem naší hlavní hrdinky žijou poblíž obrovského hvozdu, který je plný nebezpečí a aby to nebezpečí zůstalo tam, kde je, tak mají čaroděje chladného a nevypočitatelného, jak tady píšou. Známe ho pod jménem Drak. A aby Drak dělal to, co má a udržoval to nebezpečí uvnitř hvozdu, tak mu každých 10 let musí vlastně ta vesnice vydat jednu dívku. Nikdo neví proč, ta dívka už se nikdy nevrátí, radši to nechceme vědět. No a samozřejmě naše hlavní hrdinka je zrovna v tom věku, kdyby mohla být jedna z těch vybraných, ale všichni si myslí, že to bude její kamarádka. No a potom, když si Drak přijde pro další dívku, tak jak tady velice to je úplně píšou, si vybere někoho jiného. Takže koho asi? Budeme předpokládat, že tu hlavní hrdinku. Každopádně tím vlastně díky ní asi jako poznáme, co se tam vlastně teda jako děje. Takže by to mohlo být zajímavý a mám pocit, že tohle je první ze série, ale tady to nepíšou, takže se možná mýlím. Možná jsou ty knížky jenom jako podobný vzhledově, protože jsou od stejné autorky, ale zároveň na sebe nenarazuju. Nevím, ale prostě zní to zajímavě, takže bych to mohla zkusit, pokud tu knížku dostanu. Jako kupovací nebudu, ale pokud bych ji dostala, tak proč ne? Tamařino souhvězdí od Anny Musilové je další, která na začátku zní dost ve stylu romantik od Lenky Lancový, protože prostě je to o mladý holce, 19-letý, který prostě věci v životě úplně nevycházejí, takže se musí tak nějak jako protloukat. A potom potká nějakou ženu, Tamaru, která jí fascinuje a zároveň děsí, jak tedy píšou. A prý netuší, jak moc Tamara ovlivní její život. Takže zní to tady úplně, zní to zajímavě, zní to, doufejme, aspoň trošku jako něco, co by se mi mohlo líbit. Hodnocení to má vysoká a pokud se nemýlím, tak tohle je ta knížka, která se částečně odehrává v Edinburgu.
A to je to, co mě k ní původně úplně jako přitáhlo, protože Edinburgh mám ráda, byla jsem tam několikrát se svým kamarádem, který tam žil, teď už je v Glasgow, ale to je kousek, takže je to jedno. A prostě zajímá mě, jak by tohle prostředí tam bylo popsané, nebo tak. Ale vzhledem k tomu, že to není zmíněný v anotaci, tak si přestávám být jistá, že je to ona. Schválně, jo. Když to zkusím vygooglit, tak ani v komentářích na databázi knih, co jsou tady zobrazený, nikdo Edinburgh nezmiňuje, takže úplně jako nevím. Možná si to pletu. Pokud jí dostanu, tak se to dozvíme. A další tady mám, protože je nás mnoho, od Denise E. Taylora, což je druhý díl z Bobby Verza. První díl jsem četla teď na podzim, jmenuje se My jsme Legie, tamhle je v knihovně, vy ji neuvidíte, ale to nevadí. A strašně moc se mi to líbilo, vážně mě to jako bavilo, je to zase jedno z těch sci-fi, který i mě jako člověka, který sci-fi moc nečte, prostě fakt zaujme a pobaví. A tudíž jsem se samozřejmě rozhodla říct si o druhý díl a upřímně, pokud druhý díl nedostanu, tak si ho potom stejně koupím sama, protože prostě v téhle sérii vážně chci pokračovat. Protože je nás mnoho, podle anotace přímo navazuje na první díl, takže vám radši řeknu, o čem je první díl. My jsme Legie je o Bobovi, který umře někdy v naší době a potom se probudí o 117 let později, jenom jako mysl bez těla nahraná do počítače. A dostane za úkol vlastně naučit se pracovat s vesmírnou sondou, kterou vlastně spolu s jeho myslí pošlou do vesmíru a on má tu sondu ovládat a hledat ve vesmíru další obyvatelné planety, kam by se lidstvo mohlo posunout. Má sebou věci pro automatickou továrnu, má sebou 3D tiskárny, má sebou robůtky, takže vlastně všechno je ovladatelný počítačem a on to má všechno na povel. A jeho úkol je prostě cestovat po vesmíru, klonovat sám sebe, aby mohl procestovat víc věcí najednou, a postupně takhle prostě prozkoumat vesmír. Takže v prvním díle se naklonoval mnohokrát a my vlastně potom postupně proskakujeme ty jednotlivý úhly pohledu každýho z těch nových Bobů a jeho současnou misi nebo situaci, ve které se nachází. Pardon. Takže je to velice zajímavý, protože pokud vás nebaví zrovna jedno z toho, co se děje u jednoho z těch Bobů, tak víte, že v další kapitole už budeme někde jinde a bude se dít něco jiného. Takže i když vám nesedne 100% celý ten příběh, tak vždycky víte, že se dostanete někam dál. Takže za mě naprosto skvělá věc a upřímně mě bavili asi jako všichni ty Bobové, takže... No a je to Bobbyverse, neboli Bobův vesmír, že jo, takže... Víme, kam to směřuje. No a poslední knížka, kterou mám na seznamu, je Návod na vraždu pro hodné holky od Holly Jackson. A tohle je taky letošní novinka a taky jsem o ní nikoho neslyšela mluvit. Což je zvláštní, protože zní to vážně zajímavě. Je to o středoškolačce, kterou někdo zabil a všichni v okolí si myslí, že ví, kdo to udělal. Ten kluk nebyl nikdy oficiálně usvědčený, nikdo ho nezavřel, ale všichni v okolí si myslí, že to ví. A vlastně začnou se jeho a jeho rodiny stranit. Všichni prostě se od nich drží dál, protože on je ten vrah. Až na jednu dívku, která se rozhodne, že mu pomůže, protože mu věří a myslí si, že on ten vrah rozhodně není. Takže se ta holka rozhodne pustit do vlastního pátrání, což ale samozřejmě znamená, že pokud ten vrah je pořád na svobodě, pokud to není tenhle ten kluk, tak se ona sama ocitne v nebezpečí. Takže je to YA thriller, zní to zajímavě, myslím si, že by to mohlo být dobrý, hodnocení to má vysoký, takže úplně jako nechápu, proč se o tom u nás nemluví. Protože ta knížka už vyšla, jako je to 2020, nevím který měsíc, ale už vyšla, takže lidi měli příležitost. Na druhou stranu to vyšlo u Kosmopolisu, což možná bude mít něco společného s tím, proč se o tom tolik nemluví, protože hádám, že Kosmopolis asi nebude mít... No jasně, protože původně Kosmopolis byl Grada, takže ti nejsou tak, jako že by pořád každému vnucovali svoje knížky a dávali tolik peněz do marketingu a tak podobně, takže asi proto.
jsem o tom nikoho neslyšela mluvit. Každopádně pro mě to zní zajímavě. Já jsem to objevila díky Goodreads Awards, kde tahle ta knížka byla zmiňovaná právě jako jedna z těch věcí, které jsou tam pro hlasování v YA kategorii, a mě to znělo prostě zajímavě, takže jsem si ji našla a s podivem jsem zjistila, že prostě to vyšlo už i u nás. Takže body ještě navíc k tomu do plusu, že jo, protože to nebudu muset číst anglicky. Takže tak, to jsou všechny knížky, o kterých jsem si letos mamce napsala, o ostatním lidem ve svém životě nedávám seznam, takže tohle to bude takhle stačit. Já doufám, že vybere ty, na který bych se nejvíc těšila, takže určitě druhý díl Bobbyverse, určitě ty dva thrillery, o kterých jsem mluvila na začátku, to jsou věci, které vím stoprocentně, že je budu chtít číst, zatímco v některý ty ostatní fakt jako tam dávám, protože mě samotný se za ně nechce dávat peníze, ale pokud mi je někdo koupí, tak samozřejmě budu ráda a přečtu si je, nebo je aspoň zkusím. Takže teď mě zajímá, co vy máte na seznamu, jestli taky takhle píšete seznam Ježíškovi, co na tom seznamu je, případně pokud nepíšete seznam Ježíškovi, tak jenom co byste si chtěli koupit, na co se teď chystáte, pro co se chystáte do knihkupectví a tak podobně. Takže tak, to mi napište všechno do komentářů, teď se mějte krásně a ahoj.